očekávají výsledky vyvěšeny, tak aby mohli ty soutěžníci zkontrolovat své výsledky, potom bude ohlášení té soutěžní skupiny a bude následovat poslední pilár dnešní tah. Teď krátce představte další doprovodný program a je to dáma Petla. Vítáme tedy Ivu Lasákovou z Nových Sedlic, která se věnuje ježdění v dámském sedle již 10 let. Myslím, že můžete klidně potleskem ocenit nádherné šaty v renesančním stylu, krásného koně, krásné sedlo. I v dámském sedle se jezdí soutěže rezervní i skokové. A Iva k nám přijela především proto, že má koně, který pochází od nás. Chovatelem tohoto koně je tedy Vítkovská zemědělská. Představuji vám Valacha českého teplokrvníka Lačet Dreams. Lačet Dreams se narodil právě tady v Kokočově, po hřebci 2817 All My Dreams, který tady stál v letech 2004 a 2005, kde tady působil ještě na poslední klusny, které zde zbyly z teplokrvného stáda. Matkou Lačeta je 69709 Verisa, po velice známém hanoverském hřebci 2742 Faraday. Takže je to velice krásný původ, co se týče řece All My Dreams, dává, jak je vidět, velké, vysoké koně, výborného charakteru a velice dobrého pohybu. Poprosím tedy o hudbu a Ivu Lasákovou, aby vám ukázala své představení. Jeden z malou to doma, takže si mějte, čau. Do víkendu jsme asi v Bílovci. Ještě víkend, tak jsme možná uvidíme. Dáme, jo? Dáme si vědět. Dobré, mějte se, čau. Thank you.
Dnešní odpoledne.